Čahoj, já vás vítám u druhého dílu Rodhubu a jdem se podívat na nějaký novinky ze světa internetu, technologií a her. A rovnou začneme a to pro fanoušky TikToku, protože TikTok a Universal Music se domluvili a mají novou smlouvu a hudba se opět objeví nebo už se objevila na TikToku. Podle The Verge dohoda zlepšuje ochranu umělců před nástupem generativní umělé inteligence a tohle byl jeden z těch důvodů, proč právě TikTok odebral hudbu eh, Universal Music nebo Universal Music odebralo hudbu z TikToku. TikTok a budou společně pracovat na tom, aby vývoj umělé inteligence v hudebním průmyslu chránil lidskou uměleckou tvorbu a ekonomiku, která těmto umělcům a skladatelům plyne. Jsme rádi, že můžeme společnosti UMG a UMPG opět přivítat na TikToku. Součástí dohody jsou ale také nové možnosti s peněžím. Které z těch informací, které tady jsou napsané, tak je to součástí toho e-commerce, že tam můžete prodávat svoje produkty. Tak uvidíme, jak se tohle celý vyvíjí vyvrbí, ale společnosti tvrdí, že urychleně pracují na tom, aby se umělci zase vrátili na TikTok. Takže u vašich videí, které měli smazanou hudbu, tak by se opět měli objevit. A další novinka je super, protože prohlížeč Arc je konečně dostupný na Windows. Byl v testování hrozně dlouhou dobu a vlastně doteď jste museli dostat přístup do té beta verze, abyste si tenhle ten skvělej webový prohlížeč mohli vyzkoušet, ale teď už není potřeba žádný přístup a pokud máte Windows, tak si Arc Browser můžete teď hned vyzkoušet a zkusit si, jaký je to používat úplně jiný prohlížeč internetu. Jo? Je to úplně něco jiného, doteď byl dostupný pouze na Macu a na iOS a teď už nově je dostupný i na Windows, tak si ho určitě zkuste a dejte mi vědět. Já jsem tenhle ten prohlížeč víc do detailu procházel na Forenders, takže si chceš vidět detailní video o prohlížeči Arc, jak funguje na Windowsu, tak je na Mem Forenders jako exkluzivní videjko. Ale samozřejmě odkaz tady na to najdeš dole v popisu videa ke všem novinkám, který se tady v tom videu nachází. Starfield 15. května dostane nový update na Xbox a konečně se dočkáme 60 fps modu na Xbox Series X. Ten update není jenom teda o tom, že by zvětšoval FPS na Xboxu, ale přidává spoustu zajímavých nových možností, které jsou už dostupné na počítači. Na Steamu, když si u hry vyberete betu, tak si můžete stáhnout tuhle tu verzi, která na konzole dorazí až vlastně 15. května, což už je za nevím, týden, dva týdny necelý. Největší asi změna je tam právě na Xboxu to, že tam je konečně 60 FPS, je tam, ještě tam je myslím, že varianta 40 FPS a potom jsou tam věci typu, že máte 3D render mapy, kde můžete tu mapu jakoby pohybovat a trošku se víc orientovat v tom prostoru, to stejný, co je třeba v důmu. A další věc je, že můžete customizovat svoji loď, jakoby vizuálně, že si tam můžete dávat různý nábytek, a tak dále, a tak dále, prostě upravit si tu svoji loď mnohem líp, než to bylo vlastně možný doteď. Taky budete moc přímo skrz inventář vaší postavy zobrazit inventář i vaší lodě, takže tam vydává jako nějaký pěkný updatíky, který byly potřeba pro tu hru a taky brzo už přijde DLCčko do Starfieldu, což se jmenuje Shattered Space a taky na videu ukázali nebo líknuli tak trošku, že se ve hře objeví i vozidla. Takže na planetě budete moct jezdit i pomocí nějakých vozidel. Tak uvidíme, jestli to rozšíří i o to, že tu planetu budete fakt moc projet dokola. A nebo ne. Uvidíme, ale skvělý update pro Starfield zahraju si to znova. A s tím, jak se hejtil Tarkov, tak my jsme dostali alternativu Tarkovu a vyšla česká hra Grey Zone Warfare, která slaví Úspěch jak na Steamu, tak mezi hráči, tak i na Twitchi. Ale je tam i nějaká kritika. Lidi si nejvíc těžou na to, že ta hra není úplně dobře optimalizovaná, ale většinou tyhle hejty jdou od lidí, kteří mají 10 let starý počítač. Ta hra běží na Unreal Engine 5, takže je potřeba docela jako lepší dělo, aby to fungovalo. Ale ve výsledku lidi tu hru hrajou, docela dost se streamuje a hlavně výváři to vychytali, že to vydali přesně v tu dobu, kdy Tarkov schytával ten největší hejt. A vlastně vlastně stále ho schytává. Co jsem ještě tak zaregistroval na Twitteru, lidi si stěžují i na to, že ta hra je určená převážně na PVE, což znamená player versus enemy, že jdete proti, proti počítačem řízeným nepřátelům, ale říkali, že jako je tam i PVP v té hře a říkali, že v budoucnu se na něj nejspíš zaměří a tak podobně. Takže dost lidí si stěžuje, že to není čistě PVP záležitost, ale že to je hodně na to PVE, což ale ta hra od začátku takhle určená byla. Ale já jsem to ještě osobně nehrál, takže nemám co mu k tomu co víc říct, ale hra je od českého studia Madfinger Games a můžete si ji teď koupit na Steamu a vyzkoušet. Graficky se mi moc líbí, ale já prostě úplně jako nehraju ty věci typu Tarkov, protože se u toho strašně rychle vystresuju, takže to není úplně hra pro mě. Ale pokud máte rádi Tarkov, tak si určitě vyzkoušíte i Grey Zone Warfare, ať si zahrajete nějakou čistou českou střílečku. Další novinka se týká Helldivers 2, který teď dostávají brutální hejty za to, že je povinnost spárovat Steam účet s Playstationem účtem. Jinak tu hru hrát nemůžete. Já tohle detailně budu probírat ve videu, který vyjde zítra v úterý, takže pokud to chcete vidět víc do detailu, kde si probereme úplně všechno, tak počkejte si na zítřejší video, ale hra dostává úplně brutální review bombing a není to jenom o tom, že je potřeba se přihlásit na nějakou druhou službu. Je tam těch problémů víc, ale počkejte si na zítřejší video, kde to projdeme více detailnější. Na Instagramu se objevily nové možnosti interaktivních samolepek, kterými přijdou hrozně divný. Jo, nově si tam objevily věci, Typu, že můžete na storíčko dát fotku, která se ale zobrazí jenom po tom, co takhle zaklepete vaším telefonem. Jo, občas mi přijde, když jsem to někoho viděl, že mi telefon vyletí z ruky, takže si myslím, že to není úplně dost bezpečný, ale taky jsou tam samolepky typu, jestli ta, ta fotka je jako rozmazaná a jestli ji chceš vidět, tak musíš odpovědět. A jak odpovíš, tak se ta fotka ukáže. Tohle jsou nové samolepky, který asi řeší to, že máš víc interagovat s tím obsahem, ale vlastně ta ta samolepka, kde máš klepat s telefonem, tak to je jakoby narážka na Polaroid, u čeho je známý, že jak ta fotka vyjede, tak s ní máš klepat, což se ale správně dělat nemá, takže jestli máte doma Polaroid, tak s ním neklepejte. Jo, jestli to vyfotíte, vyjede, tak nedělat takhle s tou fotkou. To se nedělá, kámo. Je to tam i napsaný na tom filmu. Tu fotku máš schovat někam do tmy, kde je trošku teplo. Takhle se vyvolá nejlíp. Takže Nový samolepky na Instagramu, jestli chcete vidět, jak to vypadá, jak to funguje, tak se podívejte na můj Instagram v té době, co tohle video vychází, tak tam bude příspěvek, takže se můžete kouknout, jak to funguje. Co jsem z toho pochopil, tak tam jsou vlastně dvě nové samolepky, což je to hejbání, pak, že musíš odpovědět. Taky tam je něco ještě ohledně hudby, template, že můžeš sdílet písničku do storíčka s textem třeba oblíbená písnička z tohohle alba a nebo jestli můžu poslouchat pouze jeden song tak to bude tenhle pozbytek mého života. Takže jenom zase nějaký sociální samolepky, které jsou takový jako boostka, No. Další novinka, ale zase brutální, protože Nintendo si nedá pokoj, kámo. Já jsem točil video uh, pár týdnů naspátek o tom, že Nintendo poslalo DMCA takedown nebo zažalovalo tvůrce emulátoru Yuzu. Vyřešilo se to, v tu dobu Yuzu zaplatilo nějaký peníze, stáhli ten svůj emulátor, skončila s tím i Citra a začaly vznikat samozřejmě kopie toho emulátoru Yuzu na GitHub který se jmenovali třeba, myslím, že tam mezi nima bylo i Nuzu nebo něco takového, ale prostě vznikly klony toho emulátoru, protože ten emulátor byl open source. A Nintendo se nebálo ani tohle, a teď poslalo DMCA Takedown do GitHubu, kde donutili smazat 8535 projektů, který využívali právě zdrojový data z toho emulátoru Yuzu. 8535 projektů, které byly zaměřený na to, aby lidi mohli hrát Nintendo hry na počítači přes emulátor. Což je mnohem lepší, než to hrát na originální konzoli, co si budem povídat. Brutální. Takže spoustu lidem se prostě probudili, vlezli na svůj GitHub, kde měli uložený svůj projekt, nebo jim přišel e-mail a vyjela na ně zpráva, že bohužel díky tomu requestu jsme museli smazat tady 8535 projektů, který využívali data z emulátoru Yuzu. Kámo, Nintendo si prostě s tímhle nedá pokoj. Oni jsou fakt absolutně protihráčsky založený. Je to fakt neskutečný. Hrozně mi to vadí. Úplnej bizar. Prostě. Úplnej bizar. Že nejdřív to začalo tím, že pošlou DMC takedown na Girismod. mod. Kámo, na Girismod, mod. Jo. A teď smažou ještě 8000 různých repozitářů na GitHubu. Prostě už nevím, co vzí, víc říct o tom Nintendo. Je to fakt bizar, kámo. A teď se za nima přidalo i Sony s tím Helldivers 2. A poslední zpráva, kterou tady máme, tak je pro fanoušky hry Tomb Raider, protože unikly nějaký nové informace o dalším dílu a ten další díl by se měl prej odehrávat v Indii a měl by to být open world. Měl by to být otevřený svět s Lara Croft v Indii prej byste mohli používat volně motorku nebo padák, pak by tam byly nějaký klasické cestovací možnosti, obrovská mapa a mělo by to prej vít dřív než za rok, jestli se nedostanou nějaký jako další odklady, takže Jestli máte rádi Tomb Raidera, který vypadá, že je od těch líků, to vypadá, že je od společnosti Crystal Crystal Dynamics a vydává to Amazon Games. Tak uvidíme, ale Open World tom Prader Open World, Lara Croft, Crof, to nezní vůbec špatně. Až k tomu v Indii, to není vůbec špatný. Příběh by měl mít o tom, že nějaká přírodní katastrofa přišla do Indie a tím se zviditelnila, nebo nějak odkryla nějaký ruiny a artefakty nějakého emperora. Nová feature by taky měla být, že byste si mohli rekrutovat nebo najmout nějaký e, týmy a přátelé pro to, aby vám pomáhali při těch misích. A měl, měl by tam být nějaký novej non-lethal combat option. Nevím, co to znamená, ale jako, že někoho ne nezabijete, tak nějaký jako takovýhle možnost vyřešit misi bez zabití. No uvidíme, jaký to teda bude a jestli to opravdu je potvrzený lík a třeba se brzo dočkáme traileru. Možná by ten trailer mohl být na Opening Night Live, který se koná v srpnu, je to vlastně napojený na Gamescom, kde je zase dvou, tří hodinová prezentace s Jeffem Keelem, který bude představovat nějaký nové věci, takže tam bych si dokázal představit, že se Tom Raider objeví. A nebo možná ještě na Summer Game Festu, který je ještě před Gamescomem. Ale uvidíme. Tohle bylo teda všechno pro tenhle ten díl rodhabu. Dejte mi vědět vy, co si tady o tom myslíte, a my se zase uvidíme u dalších novinek příští pondělí, kde toho věřím bude mnohem víc, protože se začínají teď dělat, dít velmi zajímavé věci. A tohle za mě všechno. Díky za všechno, díky za podporu na Forenders, kde zase Rodhub a ostatní videa najdete vždycky aspoň s jednodenním předstihem a exkluzivně tam najdete i to video o Ark prohlížeči, takže se můžete na něj podívat, jestli chcete. My se uvidíme příště a zatím, či